rozebírání zbraně. Nejdříve se přesvědčíme, zda zbraň není nabitá. Poté ji otočíme spodní stranou nahoru. Na ní je třeba uvolnit spušťový mechanismus tahem za lučík. Je možné použít vhodnou tyčku, například část vytěráku. Nyní je možno vyjmout systém z pažby. Pokračujeme vyjmutím vratné pružiny. Vysunutí čepu možno vyjmout vratnou pružinu i s jejím vedením. Poté následuje demontáž napínací páky. V této poloze možno napínací páku vyjmout. Pro čištění už nám zbývá jen vyjmout samotný závěr.